Dnes ve Hře šťastných 10 a nadstavbové Královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 60. 11. 42. 28. 69. 63. 43. 47. 62. 12. 24. 32. 22. 80. 13. 66. 21. 38. 27. A číslo 10. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 1, 3, 7, 1, 6 a 7. Výsledky losování si můžete ověřit na www.saska.cz nebo v mobilní aplikaci. Všem výhercům gratulujeme.